tady konec. A kam ukazuje ta šipka? Je tady. Tady je konec, no. No a kam ukazuje ta šipka? Čemu? No tak, co uděláš? No tady. Co to je? No co to asi je? Topiper. Chce tohle. Hele, nechceš si nejdřív slíknout? Jo. Tak jsem si akorát jenom tu. Tak. Je to nějaké překládku, nebo co? Tohle to určitě bude knížka. Lukášku, prosím tě, zavře si dveře. Jo. Můžu tě něco taky Bertě rozbalit? Ne. Co to je? To je Bertičku. osmička. Všechno nejlepší k tvým narozeninám. Děkuju. Mám tě moc rád. Tohle to bude asi nějaký auto? Určitě. Nebude. No, roztrhni to. Tady. Co to je? Cože? Co to je? Můžu ti to přečíst? Ne, Kary. ne, překvap. Míček. To jsou míčky. Děkuju. A to jsou ty kvalitní. Jo. Děkuju, tati. Prosím. Jsou ty kvalitní míčky, můžu? Ne, Hugo, ten Se podívám. jsou moje. Jo, to jsou ty To nebude knížka, to je nějaký... To je oblečení. Lego. Lego? Jo. Ne, to nevěřím. Ano. Není Lego. Je to Lego. Ne, je to nějaká hra. Cože? Hra. Jo, to je tak dobrá. To je moje, ale to není moje. Jo, obal. To je obal na co jsem Děkuju. Zahrajeme si Berťu spolu tohle. Strašně to bylo. Je to dobře. Tak mě to naučí, protože já to neumím. Mám stejný obal jako asi Možda. Nemáš. Nemám. Tak co, a dobrý? Já děkuju. Líbí se ti to? Jo. Tak to je. To je strašně strašně. Tati, Mhm. můžu si to zahrát před učením? Ne, to ne. Lukášku, nejdřív práce, potom zábava.